Čau lidi, já jsem Kástr, vítám vás u nového videa a dneska se mrkneme podrobně na Food Birthday promo, neboli spíš na Food Birthday tým číslo 1, který je pro mě docela překvapením. No takhle, je tam jedno velké překvapení a to je, jak určitě všichni už víte, Cristiano Ronaldo, který se tam objevil, nebyl v žádných líkách, jako by tak nějak jsem ho čekal. Protože jsem viděl týden cca dozadu, že Ronaldo by měl být ve Food Birthday týmu, jsem si říkal, ty vole. Jenomže potom nebyl v žádných líkách, v žádných predikcích, nic. Teď jsem si říkal, no tak snad v týmu 2 a najednou 19.00 pinkne mi upozornění na mobilu že od Twitteru, od EA. A tam bylo, jsem si říkal, cože, jak to rozkliknu, ano. A tam Cristiano Ronaldo, dneska se koukneme, co je v úkolech, koukneme se na jednotlivé karty podrobně, koukneme se na Footbinu, na jejich cenu, protože to mě taky docela zajímá. A tak nějak si je rozebereme. Samozřejmě už teďkon vám můžu říct, že Ronaldo do týmu 100% chci. Když se mrkneme na úkoly, tak tady hnedka máme Rush narozeniny food, kde dostanete mega balíček, plus tady dostanete i ten žeton, kde vlastně teďkon sbíráte opět žetony a opět je potom budete moct vyměnit. Nekom přesně nevím, jaký odměny tam máte, ale pokusím se vám to teďkon najít. Ano, už jsem to našel. Můžeme vidět, že za dva ty tokeny bude 50 kápek, za 3, 83 až 90 dostanete 6 kartiček, takže já jsem trojky, ale jako není to až tak špatný. Pak je tam Anceldi, Guaranteed hráč z týmu 1, Boetius, taky asi nevím, jak na tom bude, ale asi bych ho nebral. 86 plus krát 7 pack, což je zajímavý, protože pokaždé tam bylo 85 plus krát 10, jo. Avila, který by měl mít 5-5, což není úplně špatný, a potom Food Birthday tým 1 player pick. To budu brát já, tak je asi, hele, 50 kápek vezmu to 83 až 96 krát a vezmu 86 plus 7 krát. No krát 7, OK. To mělo by být 24 tokenů ve hře s tím, že to je 14 plus 17, 19, takže ještě 5 si jich budu moct dovolit neudělat, jakoby. Takže si myslím, že to je reálný a vezmu teda 50 kápek, ten za 3, 83 až 90 a 86 plus 7 krát. Co tady máme dál? Tammy Abraham, docela solidní staty, jestli má 5-5, počkej, on má 3-3, to asi je chyba, ne? Já jsem si říkal, že to mohla být nějaká zábavná karta, která bude mít třeba aspoň 5 kousovou nebo 5 skilly. A já se kouknu ještě na Footbinu, jestli to není jako nějaká chyba. Na Footbinu píšou, že má 5 skilly, tak jak přesně jsem já doufal. Takže pokud Tammy má 5 skilly, tak jako na RTčko udělám. K němu ještě Mkhitaryan FBCčku, kterýho si určitě ukážeme. A jako do toho já půjdu. To já si na RTčku velice rád zahraju a pokud chcete, abych napřímo na Tammyho s Mkhitaryanem natočil video, protože to je jako docela solidní partnership, který o tom Mkhitaryan se ještě samozřejmě ukážeme. Tak tady hoďte 250 lajků a vyjde to, co by dup. Toho Mkhitaryana si kon ukážeme. Kámo, 5-5? To je insane karta. To je jako hodně solidní karta. No hoši, tak to z toho možná popřemýšlím, jestli neudělám i tady na mainu, jako jen tak třeba na saba. Že ta karta nevypadá vůbec špatně, potom ho tam nějak sabovat, ale jako na RTGčku partnership Mkhitaryan, Tammy Abraham, určitě lajkujte, 250 lajků, to video vyjde, co by dup s tím, s těma dvouma oka. My se teda jdeme kouknout na to, co nás teďkon čeká, no spíš co je v této promu, jak ty karty podrobně vypadají. Nějak si je rozebereme, si k ním řekneme, já se kouknu na Footbinu i na jejich cenu a uvidíme, jestli se třeba vyplatí nebo ne, něco vám k ním ještě řeknu. A začneme dokem, jak to správně skloňovat, nevím. Podle Footbinu momentálně 62k, tady ta karta, tak se mrkneme, jak vypadá. Čtyřkový skill, pětková slabá noha. Pravák na PKčku, no, možnost stabilita solidní, kdyby měl pětkový skill, tak to je naprosto superová karta, taková fan karta, jako ani takhle není špatná, ještě s tím, jak má dobrou tu možnost a stabilitu, reakce 82, by to možná mohlo být lepší, ale podle mě i tím, jak bude malej, tak prostě bude takovej mrštnej stejně, i tu reakci nebude mít zase tak špatnou, i když tady na 82, tak si myslím, že by mohla být lepší, každopádně dlouhá nahrávka 71, což je docela minus. To si pamatuju, že třeba Gelson Martins mě se tím strašně štval, že měl tu dlouhou nahrávku prostě špatnou a přesně to si myslím, že by mi vadilo i tady u toho Dokua. Takže úplně nevím, toho asi nevyzkouším, ale mrkneme se na další kartu, kterou je Lucas Torreira, pětkovýma skillama. Tahle karta momentálně vyjde na 57 000 a asi se nedivím, protože je taková karta, kterou asi bych nechtěl zahrát, jako ty defenzivní staty má dobrý, ale úplně bych ji zahrát nechtěl, jak na tom zahrávkám. 89, 83, to není vůbec špatný, víš takovej jako dozadu, ale není to žádná sláva, 166 cm prostě na CDMko. Úplně nevím, hoši, úplně nevím, co se to myslet, ale já bych do Torreiry taky nešel. Dalším hráčem je Kamada, a když zkouknu na ty staty, on má sice pětkový skilly, ale tak tady ta karta, kolik stojí, ta bude stát tak 30k. Kamada už teď stojí 20k. A
To je asi nejhorší karta z toho proma, no, tak vypadá. Ten, na ní se nemusím koukat na ty detaily vlastnosti, no, a ty podrobnosti o něm. To fakt není nic moc. Cíl střely 79, střely z dálky 83. Nahrávky by šly, dribbling taky docela dobrý. Ty pětkový skilly, ale není to úplně karta, kterou bych tak nějak chtěl zahrát. Když se na ní kouknete jenom, tak ty první staty už vám říkají, že to není úplně něco, co by vás mělo nějak osilnit. Další karta, která tady na nás kouká, je Bebou, který má čtyřkový skilly, pětkou sobou nohu. Není tak nějak moc velký, mršnost, stabilita, asi by se dalo, zrychlení solidní, ale myslím si, že tak počkej, jak je na tom zahrávka, má dlouhá přehrávka 69, jsem chtěl říct, že na kraj by mohl zahrát, ale když vidím zase tu dlouhou nahrávku, tak si úplně myslím, že mě by přesně vadil, ale jako taková fankartička rychlá, když hrajete jenom třeba na nějaký utíkání, tak to není vůbec špatný, si myslím, že když má tu pětkou slabou nohu, čtyřkový triky, vy co nepotřebujete skilly, tak tím se určitě něco zahrát dá. A jaký on má zakončování? 87. Ty střely z dálky nic moc, ale na to utíkání, jak už jsem říkal, možná by někoho bavit mohl. Abyste si neříkal, že říkám o všech, že to je jenom nic moc karty, tak samozřejmě jdeme od těch nejmenších ratingů o ty největší, takže samozřejmě potom doufám, že tady na mě bavnou nějaký karty. Já jsem ještě ty staty u nikoho neviděl podrobně, jenom Ronaldo jsem viděl, že má 5-5, a to je tak nějak všechno. Ano, tekon Tammy Abraham, na kterýho jsem už koukal. 196 cm, mršnost 91, stabilita 91, zrychlení 93, jako... Tak kámo, to chce prostě, to chce na to RTGčko, výskok 85, hlavičky má 90, jako to musím na tom RTGčku mít, to prostě si musím zahrát. Další karta, Di Lorenzo, který nevypadá vůbec špatně, ukaž mi jeho cenu, kolik momentálně stojí Di Lorenzo, Di Lorenzo 112, pětkový skilly na backovi, jaký mám work rate, střední, defenzivní staty na backa, solidní, mršnost 87, stabilita 87, dlouhá nahrávka 8-1, krátká 8-8, rychlost docela fajn, síla 85 na padání, 84, vytrvalost 99. Jako fyzicky na tom dobře, kolik on měří, 183. Jako pravý beček, za mě solidní pravý back, ale těch pravých backů už je tady podle mě dost dobrých. Další karta, Grealish, 4-5. Jako třeba na takový CM-ko, no CM-ko asi ne, že má 48 defending, ale takový kamko možná. Pokud opět někdo nepotřebuje ty skilly, tak určitě zahraje. A je to taková karta, která... prostě jako neurazí a zároveň jako nejseš nějak hotový, jo. Když se mrkneme na ty staty, tak prostě ty staty má dobrý, ale ty čtyřkový skill tam jakoby brzděj. Nevím, co k té kartě nějak říct, jako není to úplně žádná hruza, není to žádná sláva. Doufám, že mi chápete, co tím chci říct, jako ta karta, když ji vidím, tak si řeknu, to jo, statově je dobrý, ale zároveň je to prostě nějak neosilní. Jo, Grealish, taková karta, kterou klidně bych zahrál, dezolu bych si dovypadla, ale že bych nějak toužil, to se říct nedá. Nuno Mendes, samozřejmě talent karta. Pětkový skill, čtyřková slabá noha, tady tu kartu chci okamžitě do týmu. Nuno Mendes momentálně stojí 530k, což se vůbec nedivím, tady ta karta bude naprosto insane. Kolikže měří? 176 cm, mršnost 94, stabilita 87, síla 81, napadání 80, vytrvalost 95, ty defenzivní staty na backa, to je naprosto úžasný, kontrola míče, taky parádní, dribbling 85. Dva nahrávka 8-3, krátká 8-7, centrování 90, síla střely 97. Jako tady ten bejček, ten bude naprosto insane a toho do týmu chci, takže pokud se mi na to podaří našetřit, tak se těšte, co za tým vymyslíme na mainu a doufám, že Nuno Mendes bude jedním z těch členů, co tam budou jako nový. A je to tady, máme tady Mkhitaryana 5-5, no kámo, ta karta na kamko, to je jako fakt, jako špatně se linkuje, to je jediný, co je nám špatného, že jak prostě liga, tak národnost, tak to prostě špatně linkneš, ale... To není vůbec špatný ta karta, jako na to, že vyjde nějakých 200k plus mě by asi z klubu vyšla zadarmo, tak nevím, co tady na té kartě je špatnýho. Fakt jako nic nevidím momentálně špatnýho, nevím, co to by tady mohlo být špatný, jako ta karta se mi fakt líbí a na RTGčku do něj určitě půjdeme. Další tady Alan, který má 4-5, ukaž mi Alanovu cenu, my jsme si ještě řekli cenu koho, jo, tomu Mendeše jsme si řekli Alan 980k, jo. Jako já jsem čekal, že bude třeba 600, jako on má ten dribbling superovej, mršnost, stabilita, parádní reakce, taky úžasná, kontrola míče, dribbling, vyrovnaná super a ty obranné zákroky, nebo jo, prostě ty, to bránění, ten defending, zachycení předávky 8-8, defenzivní přehled 9-1, obranné zákroky ve 195, zkus 91, jako to je insane. Ještě má takhle dobrou nahrávku, 9-4, 9-1 s pětkou slabou nohou, no, jako Alan, kdyby měl 180 cm, byl trošičku vyšší, tak jako, Už bych ho tam nějak rval, protože tady to se mi moc líbí, škoda, že má ty střely takhle, no. Já si rád jako s tím záložníkem někdy tam vyzkouším nějaký long shot, viď, a síla střely 8-2, střely zálky 7-8, to není úplně ono. Tonda Cross, kolik stojí Tonda Cross? Nejdřív si koukám zase na cenu, Tonda Cross milion. Tonda Cross stojí momentálně milion, má 5-5. Jako takový CM-ko do úzký si myslím, že je naprosto super.
Vím, že má 5-5, i když mě by asi vadil, já nevím, jaký on má body type ve hře, ale myslím si, že by mi to asi vadilo. Můžeme vidět, že to bránění má suprový, že tam vlastně nic to stavuje, to jsou ty hlavičky, jinak defenzivní přehled, obrný zákroky ve stoji a skluz ještě teda nic moc, ale to zachycení předávky 90 na tom CM-ku, ten by tam zachytával, to by bylo neskutečný. Krátká nahrávka, no přidávka 97 dlouhá, přidávka 97. Cíl střely, střely z dálky, taky parádní, jako podle mě bude mít, nemá jo, já jsem čekal, že bude mít i finesu, ale nemá zrejt na finesy, ale myslím si, že určitě tam dokáže nějakou vyslat a cross na to CM-ko. Nebude vůbec špatná karta, jako taky stojí milion, viď? Naši karta El Pistolero Luis Suarez, typuju 2 miliony. 1,5 momentálně, Suarez je 4, jako myslím si, že fanoušci, který Suareza mají rádi, ať už to jsou bývalí fanoušci Barcony, Liverpoolu, nebo třeba jak on současně Atletika, tak si myslím, že tu kartu si určitě rádi zahrajou, protože ta střelba tam je insane, plus konečně má i nějakou rychlost. Vypadá, že i jako mršnost, stabilita reakce vypadá hodně solidní, ten dribbling měl být taky super. Ta karta prostě bude dobrá a já vím, že mě prostě několikrát tady ten Suarez určitě 100% sejme, jak ve víkendový lize, tak i v nějakých rivals. Myslím si, že pár lidí ho bude mít a myslím si, že pokaždý mě sundá. No a poslední karta, kdo jiný než Cristiano Ronaldo, 9-4 rated karta, 5-5. Zrychlení 9-1, rychlost sprintu 8-9. Tady co k tomu říct, je to teďkon pro mě karta, pro kterou prostě jdu, mršnost 92, stabilita 84, reakce 98, výskok 99, lavičky 98, vyrovnanost 99, jako budu dělat oslavu sí, no opět, v každém videu budu 50krát řvát sí, protože prostě to jinak nepůjde a Ronalda se budu snažit prostě přivést do svého týmu, jako ať se děje cokoliv, já jsem viděl, že stál 8,5 milionů, teďkon stojí kolik, refreshneme to, Cristiano Ronaldo momentálně stojí 7,3. To je hodně, to je sakra hodně a momentálně nevím, kde bych na něj sebral, ale uvidíme, no, co prodám v týmu, abych na něj měl, ale jakoby Ronaldo, Nuno Mendes, tady toho promaty prostě do týmu chci a na RTGčku Mkhitaryan, Tammy Abraham, to 100% musím mít. Napište mi do komentářů váš názor na tenhle tým, kdo se vám líbí nejvíc, jestli budete dělat Tammyho a Mkhitaryana, pamatujte, jestli chcete vidět, jak tady ten partnership funguje, 250 lajků a vyjde to, co by dub, zítra by mělo vyjít video z openingu, protože mám našetřit nějaký packy, tak si určitě něco otevřeme a pak jde na to, by vyšel třeba ten Mkhitaryan s tím Tammym Abrahamem, OK? Děkuju moc, že se koukli, píšte do komentářů, jak už jsem říkal, zapomeňte hodit odběr, like, zvoneček, ať tam chodí upozornění, sledujte mě na Instagramu a budu se uvidíme do všeho videa, jest krásně a čau.